Takže čus lidi, já jsem Tom a vítám vás u dnešního videa. A jdeme na pánové, dneska je to video, ve kterém se vám, pokud se vám u tohle videa neudělá špatně, tak jste nějaký bůh, protože tohle video, já jsem u toho skoro zvracel, jo. Toto jsou optické klamy. Natáčel to Zek. Lidi, když se zadíváte do těchhle optických klamů a pak se podíváte kolem sebe, no, nechte se překvapit. A jdeme se na to mrknout, takže jo. Jinak lidi, já to nechám na hlas a hlas tohoto Zeka vás bude doprovázet tímto videem. Já budu jenom komentovat tyhle iluze, takže jdem se na to mrknout. Takže co nám k tomu řekneš? Určitě všichni víte, že i zdánlivě dokonalé orgány, jako je lidský mozek a oči, nás mohou oklamat. Mm-hmm. Ano, to je to, co přesně dělají, pro Kristof, když přijdou na řadu optické iluze. Možná u některých z vás způsobí menší bolest hlavy, nebo se nebudete cítit moc dobře. Tohle je to varování. Možnost, jo. Že se vám nic nestane a nepocítíte žádné změny. Takže jo. Pojďme na to. Tak jdem na to. Lidi. Opravdu, kdo trpí epilepsií a bolestmi hlavy, má závratě, zvýšek a třeba nejezdí rád autobusem. Jako, no, uvidíte sami, takže jo, jdem na to. Ještě ale předtím, než začneme, tak si prosím zkontrolujte, jestli máte Jo, to bych chtěl taky, tak. Ahli maximálního účinku této optické iluze i těch dalších, tak se musíte zadívat přesně na střed obrazovky. Jo, tak dívejte. A oči. Dívejte se do prostře. A teď se podívejte kolem sebe. Pokud se vám byť jenom trošičku vlní obrazovka, tak, teda zrak, obrazovka, já jsem z toho extrémně zblblej. Tak jste dosáhli optického klamu, jdeme dál. Možná některý z vás mají menší závratě. Jo. Následující iluze ve tak vás teď se koukejte. Sledování 3D filmu. Jakmile iluze skončí, zaměřte se na nějakou jinou věc kolem vás. A postupně by se vám měla začít zvětšovat. Jo, to je pravda. Ale až po zhlédnutí, jo, jinak si to zkazíte. Koukejte. Musím říct si, že mě se opravdu daná věc zvětšovala před očima. A co vám? Tak, a teď se podívejte kolem sebe. Já se teďka zrovna koukám na židli a mám ji přímo před očima, i když je metr ode mě. Takže, pokud jste se dívali správně, což doufám, že jo, ježiš, měl jsem o ta hlava už teď, co na konci. Lidi, na tohle video navážeme Zkus se nesmát. Taky bych chtěl říct, že jsem vymazal obě dvě videa z Battlelands. Takže nastupuje zase éra Minecraftu. Omlouvám se, ten, kdo viděl Battlelands, prostě bez Minecraftu nevydržím, tak jdeme dál. Tato iluze bude o trochu silnější než ty předchozí. Opět se podívejte na střed. A jakmile iluze skončí, tak budete mít halucinace. Koukejte se, jinak si to zkazíte. Koukejte. Podívejte se kolem sebe. Tak, slyšeli jste. No do prkínka. Co to je? Duhaj. Lidi, já tady mám na skříni nalepený jeho obrázek šneka. On normálně... On leze po té skříni. No pro boha. Tohle to neprospívá. Nemusíte se ničeho bát. Jestliže se okolo vás všechno vlní, tak během pár vteřin bude všechno opět v pořádku. Ano. A tak, teď mám pro vás tak opravdu velmi silnou iluzi. Tak se pořádně usaďte a dívejte se. Koukejte se, nemrkejte. Thank you.
Jak se po této iluzi cítíte? Napište mi o tom do komentářů. Takže jo, napište mi do komentů, jak se po téhle iluzi cítíte. Mně se teda tady kolem mě všechno vlní. Podívejte se kolem sebe. Opět by to mělo po pár vteřinách vypršet. Pro ty slabější to bude mít trošku delší následky, ale doufejme, že mě nebudete žalovat. Pokud se vám do téhle doby nepodařilo oklamat váš mozek, tak se podívejte na tenhle poslední obrázek. Na první pohled může vypadat jako prostý div, který se vlní a pohybuje se všude možně. Nicméně je zde víc než to. Jenom se na iluzi podívejte blíže. Stále se nic neděje. Začněte mrkat co nejrychleji. Nyní musíte vidět kruhy různých velikostí. Tato iluze nám opět ukazuje, jak náš mozek není dokonalý. Tak jo lidi, kdo... Tak a jsme na konci. Lidi, kdo se teďka podíval kolem sebe, tak se mu to zase vlnilo. Tyhle optický klamy jsou hrozný, jo? A přemýšlím, že přejmenuju opravdu série. Sérii Zkus se nesmát. Tak jo, uvidíme se u dalšího optického klamu místo Zkus se nesmát. Tohle mě zaujalo. Tak jo lidi, tohle je iluze jiného typu. Kdo v tomhle vidí obdélníky? A kdo vidí kusy dřeva? Je to opravdu jen na našem mozku, který si umane cokoliv. Takže jdeme se podívat dále. Tak, a teďka si poslechnu, co bychom tady u toho měli vidět. A uvidíme se tak zase za chvíli. Tak jo lidi, tohle to musíme mít puštěný. Tahle hvězda, co je na obrázku, by se podle vašeho mozku měla pohybovat, ale zůstává na místě. Je to jen statický obraz. Otáčí se? Pokud ano, napište do komentářů. Jdeme dál. Tak, já si poslechnu, co bychom tady k tomu měli vidět. A jo, tak jo, kdo v tom vidí dva staré lidi, nemusí mít pravdu. Protože v jejich očích se skrývají, v dědečkových očích se skrývá žena v dveřích a na hlavě se skrývá žena v dveřích a týpek s kytarou. V babiččiných očích se skrývá jenom týpek, co se opírá o její čelo. Má na ušnice to je jedno. Jdeme dál. Tak jo lidi, pro ty menší teď tohle to přesuňte. Takže, kdo vidí hejno krásných delfínů, napište do komentářů delfín. Kdo vidí dva milence, co si užívají v láhvi, napište láhev. A to je všechno, co vám k tomuhle řeknu. Jo? Jsou to prostě jen statické, optické klamy, takže jdeme dál. Dobrý lidi, tak, kdo teďka vidí, že se obrázek pohybuje, napište, že se to pohybuje. Ani to nemusím mít zaplý. Kdo vidí, prostě je to jenom vada naší hlavy. Má to úplně každý a opravdu stojí jen na místě. Jo, a mrkneme se, jsme teprve v polovině, takže u dalšího klamu zdarec. Tak jo lidi, teď, kdo vidí mladou ženu s černými vlasy? Je to správně i špatně. Kdo vidí starou dámu? Je to... No, dobře i špatně. Obličej se skrývá pod kabátem, mladá žena se skrývá pod šátkem a žena je to normální obličej, takže jdeme zase dál.
Tak jo, teď lidi, kdo tady vidí problikávat šedý tečky, nehrabe mu ani nešibe? Je to opět, si s námi pohrává, optický klam a náš mozek. Opravdu, kdo, je to vážně divný, jo? Já na tyhle, my jsme si to pouštili ve třídě a já jsem se málem pozvracel, to bylo strašný. Takže zase u dalšího čus. Tak jo lidi, tady máme zase něco tomuhle z tomu jako vážně. Řekněme, provázek A a B jsou stejně dlouhé. Kdo nevěří, podívejte se na pravítko, změřte si to. Ale my se přesuneme zase dál. Tak jo lidi, při pohledu na tuto židli člověk neví, jak ta židle patří. Člověk si sedá z jedné strany, ale opěradla jsou z té druhé. Je to opravdu strašný, jak si s náma ten mozek hraje. Jdeme dál. Lidi, i když se to nezdá, obě cigarety mají stejnou velikost. Je to opravdu další optický klam. Jdeme dál. Tak jo lidi, máme tady další slavnou iluzi. Vidíte kachnu, anebo králíka. Kdo vidí králíka, napište králík. Kdo vidí kachnu, napište kachna. Jdeme dál. Tak jo lidi, vidíte v mezerách mezi černými čtverci a bílými mezerami tečky? Opravdu tam nejsou. Je to opět další optický klam. Jdeme dále. Tak jo lidi, toto 11-minutové video 12 bych tady ukončil. Doufám, že se vám líbilo. Pokud se vám zamotala šiška, dejte like, odběr, případně sdílení. Budu moc rád, když dáte odběr i Montíkovi, mému kamarádovi, i zvoneček, ať vám neutečou žádná videa. Mějte se sladce a u dalšího videa zase zdarec!